Ahoj děti, probíráme stranu tvrdé i jedna, nebo také jednoduše i jedna. No a pokračujeme ve druhém cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji, slyším, říkej a vybírej. Tak budeme říkat, co je tady na obrázcích v myšlenkové mapě a vybírat budeme co. Podívám se doprostřed myšlenkové mapy a vidím, že uprostřed je dlouhé tvrdé I. Takže vybereme pouze ta slova, která budou mít uprostřed I. Tak se podíváme, na co směřuje hnědá šipka. Mlín. Ano, už si tam děláte křížek ve slově mlín. Opravdu tvrdé, dlouhé i. Uprostřed je. Červená šipka směřuje k obrázku kola. Kolo. Ne, ne, kolo ne. Kolo nemá uprostřed i. Jdeme dál. Říkáte máslo, no, ale tady je něco napsaného, a uprostřed je to tvrdé i. To je mídlo, mídlo, to nejste. To je mídlo a mídlo, ano, tady je to na tom nápisu. Tak to tam tvrdé i má uprostřed toho slova. Jdeme dál. Tohle je. Netopír. Ano, to tam také slyšíte, to dlouhé. I. Netopír. Vybírám. Jsme u modré šipky. To je nůž. Uh -huh, tak tam není žádné. I. No a tady tohle je. Ano, správně to pojmenováváte. Ementál. Ale kdybych si řekl, že je to... Aha, a někdo to už říkal. Sýr. Takže kdo říká, že je to sýr, tak ten vybírá. Kdo říká, že je to ementál, název toho sýra, tak ten tam křížek nemá. Záleží na vás. Já tentokrát, tentokrát tam křížek udělám, protože chci těch slov mít vybraných víc. Sýr. Takže kde máme uprostřed dlouhé tvrdé i? Ve slově mlín, mídlo, netopír a sír. Výborně, zvládli jsme perfektně myšlenkovou mapu v druhém cvičení.